Vážení přátelé, dobrý večer. Mým úkolem je pozvat moje hosty. Přátelé, já vás vítám tady v Olšanech. Vítám vás tady v Olšanech. 51. Bolkoviny jsou před námi. Já bych chtěl poděkovat našim sponzorům, a sice Řempo Holoubek, Hame a Starobrno. Děkuji. Krásná společnost se sešla vedle mě. Královna sněhu, královna stopy, bílé stopy. Paní Katka Neumannová, ještě jednou vítám. Pověšena zlatem, stříbrem, bronzem. Jsem tam nějakou tou bramborovou medailí. Taky těch bylo dost. I byla. Bramborová byla taky. No a zlatá slavice zde. Lucie Bílá. To jsem já. A Vulko Zaňáková. No a Petr Malásek. A vedle mě dlouholetý již člen divadla Jary Cimrmana, Petr Bruckner. Já tě tady vítám, chlapče. Já nemám nic zlatýho. Ani zuby. Slavný herec, fotograf také. Nedávno jsem měl krásnou výstavu. Oni mají jako, že jsou šikovní. Uprostřed toho souboru vyskytl se takový ostrůvek šikovných. A to je Bruckner, Weigl a Hraběta. Hraběta pracuje se dřevem, Weigl je výtvarník. A tady Petr Bruckner je fotograf. A oni měli výstavu šikovní. To je krásné, jak jsou ti nesmíritelní. A... Ano, ano, ano. Tak vy jste šikovní. A ta druhá parta je naštvaná. Ty nešikovní. Já bych začal slávou. Cimrmani jsou slavní, Lucka Míra slavná. Tady prostě paní Neumannová slavná. Můžu říkat paní, když máte dítě, tak jste paní, ne? Nebo matka Neumannová. To spíš. Všichni jsou tady slavní, teď Lucka. Ty jsi měl výstavu, nebo je vernisáž, výstava stále trvá. Lucka teď vydala novou desku s krásnými novými písněmi, novým repertoárem. Turné obrovské, kde lidi chodí, hrnou se na ně. No v Brně jsme měli skoro plno. No v Brně plno, samozřejmě. Skoro, protože jsem bohužel nemohl přijít. Tak počkej, a jak to je, když třeba máš tam najednou, teď přijdeš na ten... To je někdy stadion, že Rondo třeba, nebo kde jste učil Rondo, a teď je tam těch lidi a teď najednou přijdeš a všichni říkají, že ty lidi dávají energii a seš jako zaskočená, nebo musíš se nadýchnout, působí to na tebe, nebo... Tak mě to dělá dobře, já tady mám radši takhle to komornější, kdy lidem vidím do očí a vím, jak reagují, jestli jsou třeba naštvaný, že hned poznám, kdy mám ubrat nebo kdy mám naopak přidat. Tam nepoznáš nic, tam jenom prostě musíš zavřít ty oči a dýchat prostě nebo vnímat jenom tu masu, která je strašně příjemná, ale tuhle teda, co se týká toho turné, jsme měli představení v Hradci Králové a tam jsem se teda na závěr, teda jsem hysterka už na stará kolena rozbrečela. Protože to byla tak krásná atmosféra, že to jsem prostě nějak nevydýchala. Nějak jsem to nemohla vstřebat. Tak mě bylo dobře na závěr toho koncertu, jestli jsem nebůla tím, že už to končí, já chtěla jsem to vzít ještě jednou, ale... Ale to je, ne. Myslíš, to je hysterická reakce? Ne, tak to já jen tak jako hloupě schazuju něco, co je vlastně krásný. Mě tak nabíjí. Připomněl tím, že pláčeš, slzy tečou, to jedno peca říkal, tatínek můj, já přijdu do Třebiče a tam je ten můj tatínek a teď se spolu díváme na televizi a tatínek vidí přeběhnout koně. Brečí. Teď vidí dva se políbí, brečí. Říkám, Jirko, a ty už jsi taky starší, ty nebrečí? A on říká, ne. Já když něco takového vidím, já zatnu slzné svaly a dělám jenom ramenama. A nebo takhle, nebo na olympiáda, nejno, olympiáda. Závod, dělám zase těch lidí, teď se dívají lidi na celém světě. Na ty obrazovky. A teď vidí tu naši Katku Neumannovou, jak se tam prodírá, aby mohla nakojit to děcko. A teď všichni vám tleskají, všichni jsou nadšení. Jak to zase vy prožíváte, Katku? Jo, tak jak se to vezme? Kdyby byla olympiáda moc často, tak bych asi ztratila vlasy tak jako vy. Jo, protože opravdu ty nervy teda jsou...
tak šedivá jako tady pan kolega, ale když se to pak povede... Ona by vybrala něco mezi náma. Já jsem z vlasy na rozdíl od Brucknera. Petra, nestratě, ty máš jenom jemnou tonzuru, taky si nestratě, ale ne. Já to mám prostě profesionálně, to mám kvůli filmu, ve kterým hraju, to už jsme skončili, už mě to zase znova roste. Neřek si název toho filmu. No ten film, to točí Hřebejk, Malíř, Kamera, Jarchovský to napsal, jmenuje se to U mě dobrý. Hodně třeba, paní Neumannová, ty podpisy, jako dáváte jaký podpisy, jako třeba určitě Lucka dává podpisy, Bruckner, zřídka, to už musí být. Zřídka teda, jo. Ale třeba dáváš taky podpisy. Dávám taky podpisy. Já to vemu z druhé strany. Nám se jednou stalo, že jsme v nějakém městě seděli po představení v hospodě, sami jsme tam byli a u zadního stolu byly dva takový už trošku připařený a najednou jeden vstal a namířil si to k nám. A teď, co si člověk řekne, no tak říká, ježišmarja, to bude zase, on bude chtít si s náma povídat, teď bude kecat blbý řeči, teď, nebo bude nám chtít dát panáka a všecko. A on přišel velice slušně a uctivě, se uklonil a řekl, pánové, prosím vás, nezlobili byste se, kdybych se vám všem podepsal? A vy tak... takový účtenky a rozdal nám to. A pak se okolně řekl, děkuju mnohokrát. To je nezapomenutelný ten, já to mám, nevím, jak se jmenoval, mám to doma schovaný. No Arnold Wolfram taky šel procházkou, najednou přiběhl kluk. Říkal, mohl byste se mě podepsal? Říkal, samozřejmě, Millera, jak se jmenuješ, chlapče? Říkal, ne jak já se jmenuji, jak vy se jmenujete. Já jsem ho podepsal. A proč tak naléhavý? A on říkal, já jsem scout a my máme takovou soutěž, kdo za hodinu nazbírá víc podpisů od lidí. Některý ty lidi jsou tak strašně roztomilí. Já si pamatuju jedna paní, která šla evidentně teda s manželem, protože to řeknu jako posléze, tak běžela prostě za mnou, vstrčila manželovi prostě fuťák do ruky a běžela za mnou, stoupla si vedle mě a křičela, paní milá, prosím vás, podržte na chvilku manželovi. A já jsem se zeptala slyšet, jak dlouho. No já mám tady od tebe zážitek jeden, to je asi 5 let tady, v této hospodě, tamhle u toho stolu, takový už mírný prskavec. Syčelo to? Požádal přinesi tácek pivní a řekl, prosím vás, mohl byste se mě tady podepsat? Tak já jsem se podepsal a on se na to podíval a říkal, jo, vy nejste Born. Tak to ne. Já jsem zažila krásnou autogramiádu s Martinou Navrátilovou na Štvanici. A ta fronta se tahla okolo celého kurtu do kolečka. Všichni nosili stohy těch fotek a tak. A Martina vždycky, když někdo chtěl víc než 2, tak 2 odchod. Koukejte, jaká je tady fronta. A pak nějaký pán povídá. Protože ona se podepisuje jenom Martina. A on říkal, já chci ale i to příjmení, já chci celým jménem. A ona, to se nepodepisuju, akorát na šeky a ten vám nedám. A my se taky v podepise, to není jako, že třeba běžíte a oni lidi a vy tak jako... Já snad kvůli vám nevyhraju, lidi. No, to ani ne, ale jednou v Rusku během závodu, vlastně spíš takhle, během tréninku se mnou jeden fanoušek chtěl měnit vodku za čepici. Ale bylo 20 pod nulou, tak jsem nevyměnil. Dělala jste ještě nějaký jiný sport než tady to lyžování? Já jsem toho dělala, pro mě bylo lyžování asi až 4. sport v pořadí. Já jsem trošku začala s tenisem jako malá, pak jsem jezdila na kajaku, pak jsem jezdila na sjezdovkách, ale na ty Šumavě ty sjezdovky to tak jako žádný Alpy nejsou. No tak jsem potom přeskočila na běžky. Jo, takže takhle složitě se k tomu dostala. My jsme totiž oba dva písečáci, víš? No. My jsme ovšem, z Písku, jako z města. Ovšem, já jsem z Písku odešel, Katko, když bys ta ještě nebyla na světě. Maminku znám, tatínka znám, bratra znám a vás jsem viděl až poprvé, až když jste vyhrál člověk. A odkud znáte bratra? Můj bratr je gynekolog, to nevím, kde jste se mohli. To je pravda. Ono se takhle lidi pod
počkej, rozumíš. To je pravda. Brácha, ginekolog, ale... Bruckner prasák. To člověk neví, kam zabloudí, na který oddělení, že jo? Já bych se vás chtěl zeptat, předběh vás, nebo vy jste předběhla někoho okolo na lyžích? No se jo. Musí vždycky okolo, to nebudu. No ne, já vím, ale že jako by tam byl ještě někdo jiný a vy byste na něj zavolala, ať uhne. Já teď zase jedu, tak. Já on řekl, já ale jedu teprve to první kolo. A tak je pravda, že v poslední době ty závody jezdíme kvůli divákům na kratších okruhách, aby jsme často projížděli stadionem a takový ty slabší kusy se sem tam stane, že se dojedou. Slabší kusy. Rozumíš, taková rozkošná finka, rozumíš, tam každému se líbí. A finka není ten slabý kus, no, finky ne. Představ si to, já jdu z Slavíku, veď. Jo. Tak běhá tam. Jak přijde na to podium ten slabší kus, teď má jenom takový jemný altík. Teď to nemá rytmus, ty slabší kusy většinou nemají rytmus, rozumíš. No. A mají jenom jeden podpatek, tak to víš, to slavice nebude. Ale mě by nebude. Třeba zase zajímalo, protože samozřejmě my jsme trošku souboru, protože máme jeviště, ale ty jsi prostě pro nás nepopsaný papír, které my bychom hrozně chtěli. Mě by zajímalo, že když potřebuješ někoho prostě předběhnout, jo, no co uděláš? Laskavě poprosíš, nebo zařveš, nebo přijde manažer, uhni, nebo jak? Tak jak kdy, když se jezdí po jednom, tak to se uhybá docela snadno, tam není problém, ale my teď jsme jezdili v poslední době hodně hromadný starty, to startují všichni najednou a tam prostě je trošku mela. A tam, když najednou někdo ujíždí, že jo, tak jako potřebuju taky ujíždět. A když ta přede mnou zrovna nechce uhnout, tak to je někdy náročný, tak nejdřív na ní zakřičím, heja. Ona většinou neslyší. Nebo kšach? Nebo dělá, že neslyší. Počkej, heja je švédsky, ale kša je česky. No heja? To je švédsky. No a co dáš pak? Taky švédský potom... kšach. Volečku, mě to strašně zajímá. No, já mě taky, pozrám, on mě tady vyrušuje Petr. Já jsem u haja. Heja. To většinou na schvál neslyší teda záměrně. Mm-hmm. Tak druhý krok je, že jim začnu šlapat po lyžích. To už většinou cítit musí. A když ani to nezabere, a stalo, už se mi to stalo, tak jsem prostě jí přetahla holí přes záda. No! To musím zkusit s mikrofonem příště. Já bych jí podjel. Zařvu dvakrát. Heja. A pak majdnu. Když je pravda, že tohle se mě někdo zeptal, a vy tak říkáte, že všechny ty super zpěvačky zakopáváte u nás na zahradě a proč jste to neudělala tý Evy Farný? Co pak já můžu prostě Evice Farný jako udělat něco podobného, když je starý jak můj syn? Představte si, že ona se narodila v roce, kdy jsem přestala kouřit. To prostě, to se nedá. Výborná, šikovná. Takovýhle mladý holky zpívají, že jo? No, to naštve. Naopak. Ale potom jsou takový ti krásní sportovci, kteří jsou vlastně jenom někdy na té olympiádě, jako byl ten eagle, ten orel. Orel, ano, jo. Ten skokan, Angličan to byl, že? Angličan, když všichni skákali 120, tak on skočil 42, že jo? No, on ani moc neskákal, on... Přistál. Nebo tak jenom... Edward se jmenoval, ne? Edward. On jako přijel tam vždycky na ten konec toho můstku, tam vytáhl lanos, spustil se dolů, zase skočil a potom už... Dál, ne? Edwards. Potom byli ti ještě, ti Bob. Bobisti. Černý. Jo. A... Jenom ten Bob vždycky jak roz... A pustil ho potom sama. Ne, tomu poslednímu ujeli. Oni ujeli tomu poslednímu. Naskočili jen tři, jeden to nestih. A jo, že ten... On je předjel po zádech cestou. Pak si stopnul nějaký Švýcary a byl druhý. Tady já mám ale taky hezkou příhodu z běžeckého lyžování, když se nám začal plít do řemesla Keňan. Oni ty Keňani běhají docela rychle, ale bez lyží spíš. No a on se přihlásil na olympiádu, bylo to v Nagánu. A ten závod 10-kilometrový, který ostatní chlapi jezdí hluboko pod půl hodiny, on měl ztrátu na vítěze půl hodinu, tak ho běžel jednou tak dlouho. Ale to by se mu dalo odpustit, ale on ve sjezdu, kdy ty tratě jsou lemovaný sítěma a ty sítě mají takový velký voka, tak upad a zamotal se do těch sítí tak. Ve sjezdu, abych byl jako běžky, ale jako... Jel dolů, no. A zamotal se do těch sítí tak, že ho pořadatelé museli vymotávat. A když ho po dlouhý době vymotali, tak on se chtěl vrátit na trať a vyrazil v protisměru.
Takže vlastně přiběh první na start. Oni ho otočili, oni ho včas otočili. Petře, o tobě já vím, že ty jsi skvělým tenistou. To jsem byl, prej, ale zase tak skvělej, ne, já jsem outsider tenistou. Říkej, nejsilnější zbraň tvoje. Moje nejsilnější zbraň? Forehand a to, že jsem nikdy jsem nebyl ctižádostivý. Mně to bylo jedno, že prohrávám. Takže když se hrál single, tak ten, co hrál se mnou, tak byl šťastný, protože mě nevadilo, že já jsem prohrál. Ale když jsme hráli debla, to jsme chodili jako dětkovský debly, tak ten, co hrál se mnou, tak ten byl na mě naštvaný, protože mu říkal, hrot mi to, ty to kazíš, proč to kazíš? A já jsem říkal, no ne, já to nekazím, já takhle hraju opravdu. Když mluvím o tom tenise, tak je taková kategorie ve veteránských turnajích, já už jsem teda veterán, tak je taková kategorie veteránských turnajů, to je kategorie 70 let a výš. Já mě se líbí, že jsi řekl, že jsi taky veterán, že ono by to vypadalo, že my mladí kluci se smějeme těm staříkům. No právě, co ano. Co tam skáčou po kurtu, že jo, to musí říct, já jsem taky veterán. Ty jsi taky veterán. Jsem začínající veterán. Těch těch kategoriích vždycky bývá tak 6-8 a oni mají takový dvě zásady, nepsaný na těch turnajích veteránských, že musí hrát jen dopoledne. Po obědě už spěj. A potom, což bejvalo, nevím, jestli ještě teď to je, že dostávají automaticky tyhle ty, zadarmo dostávají párek a dva rohlíky. O to oni usilují, to je jaký oběd. A na jednom takovým nejmenovaným veteránským turnaji se dokonce stalo, že tam jeden z těch veteránů umřel na kurtě. Je to teda krásná smrt, když umře při sportu, který miluje, že jo, ale pro ty ostatní je to hrozný. A do té klubovny se přišoural jeden z těch jeho soupeřů se slovy, prosím vás, doktor Kučera už nebude, takže ten páreček je volný. Jsem hrál taky ping-pong jako kluk, jsem hrál ping-pong a teď už jsem byl v dorostenci, rozumíš, a v jednička do mužstvo Sokol Vizovice tam chyběl jeden hráč a oni řekli, Bolku, ty ho zastoupíš, já jsem říkal, no proč ne, byla to pro mě čest, za Sokol Vizovice hrát za jedničku, to už je něco, tak jsem nervózně nastoupil a teď jsem nad tím pánem proti mně, to už byl pro mě 30-tník, 27-tník, já jsem měl 16 nebo 15 nebo co, tak to už byl pro mě pán a já vyhrám, nebo 19-11 a on najednou udělal to tečko. Šel na tu lavičku, tam si sundal protézu, kterou měl po koleno, na tom tepláku si udělal suk, přiskákl na jedné noze, hráli jsme dál a teď vyhrávejte, no tak člověk přece jenom jako zvolní to tempo, i když oni to nemají rádi. Hraj normálně, jak jsem hrál normálně, pořád, ale on dotahoval a trenér magistr Žabka zařval, ser na něj, on to dělá vždycky, když prohrává. Máme ti tady, Lucko, tak prosím tě, požádám o píseň. Jsem si uvědomila, že jediná věc, kterou teda opravdu při soutěži nesnáším, teda jakou jsou, člověče, nezlob se. Hele, já nevím, jak vy, ale já bych ty kuželky sežrala. To je ti tak, to mě, jak to nemůžu ovlivnit, víš? Najednou jsem to skoro udělala z mobilu. Jako chuť těch kuželek. Ne, kostku. Ne, ale hodíš, rozumíš, a neovlivníš to. Jo. Pamatuju si to, ale takhle mě jednou hrozně namíchnul můj mobil. Tak jako nešel, tak šel proti zdi. Ale co mě naštalo, že zrovna začal jít. A to mi teda, tak ty takhle. A tak jsem mu prokousla displej. Hele, a udělalo se mi tak jako hezky. Ne, že byste to měli večer zkoušet, jo. Ale opravdu, mám ho doma schovaný. Mám opravdu mobil prokouslej displejma. Já bych teda s dovolením teda zaspívala písničku, která pro vás bude ozášť, protože ji napsal pan Svěrák a pan... To je můj ředitel, no. No, že pozdravuju. Pardon za to.
naší. Kdyby slyšel náš ředitel, se dojal a zaplakal. Jemu se totiž tuhle stalo, že šel parkem a tam si hrály takový dvě holčičky malý a on se s nima dal do řeči. On se dává s dětma do řeči a jedna ta holčička na něj povídá: a nejste vy ten, co s tím brejlatým zpíváte pro nás ty písničky? S uhlířem. A on řekl: no tak to asi budu já. No, nám se to líbí a my si to zpíváme potom doma. A když odcházel, tak slyší v dálce jenom takovou tlumenou větu. Vidíš to, já jsem si myslela, že on už je mrtvej. Divadlo Jary Cimrman, to už je 40 let. 40 let, ano. To je už slavný manšaft, teda, že jo? No tak to nevím. Od začátku. Já jsem tam od začátku, já jsem tam nastoupil jako oponář, kulisák. Moje žena tam byla u vadičkou, u dveří, jo, u vadičkou, strhala lísky. A já jsem tam ještě měl pak takovou zvláštní funkci. No dobrý, že by žena byla u vadičkou a ty vyhazovač. Tak to by nebylo. A pak jsem tam ještě měl zvláštní funkci. Byl jsem zastřihávač knotů. V Malostranské besedě byla stolové zařízení a na každém stole byla petrolejová lampa, která se po představení musela zhasnout. A takovýma zvláštníma nůžkama se vyčistil se ten cylindr novinama a zvláštníma nůžkama se zastřih ten knot, aby to příští představení nečadilo. No a to jsem dělal tak, tenkrát jsme hráli dvakrát do měsíce. My, když jsme to představení zahráli poprvé, k čeho jsem byl svědkem, to bylo 4. října roku 67. Letos 40 let. 4. října se hrálo představení Akt. Hrálo se to více méně jenom pro známí. Tam se pozvali kamarády a oni přišli, zaplnili tu Malostranskou besedu, což bylo snadné. Tam bylo asi 65 míst, takže šli kamarádi. A zahrálo se to s ohromným úspěchem. A když jsme seděli potom u stolu, jedli jsme, večeřeli, tak někdo prostě tam řekl: kluci, my bychom si měli už napříště opatřit nějaký pořádný prvý kostýmy a kulisy a to, aby jsme takhle nevypadali. Načež u stolu seděla Boženka Svěráková a řekla památnou větu. Řekla: neblbněte, vy to chcete hrát ještě jednou. Letos už jich bude 11 000 představení. A první tvoje role byla jaká? Moje první role byla student cimrmanologie v hospodě na Mítince. To mi taky napsali na tělo, protože já jsem strašný trémista. Jsem byl jeden z největších českých trémistů. A napsali mi roli studenta cimrmanologie a to všechno bylo dobře, když jsme to zkoušeli, tam nebyli lidi, bylo tam prázdno. A teď byla premiéra a vystrčili mi před oponu a já jsem tam byl sám. Ztracený mezi těma asi 65 lidma, že já jsem skutečně se musel držet, abych neřekl: já jsem nikdy divadlo rád nechtěl. No já taky, samozřejmě každý trpí trému a to víš, a Katko, když vyjdete do toho najednou, víte, o co jde, je tam tréma nebo? No tak je, ale ono je to závisí na tom, jaký to je závod. Takový ty světový poháry, to už to člověk bral jak housky na krámě, ty byly každý týden nebo každý 14 dní. Jo, se medaile.
To se člověk naběhá, kousku zlata. Takže už to berete opravdu tak... Ne, tak, ne. Tak tyhle ty závody už víceméně potom jo, ale mistrovství světa je každý rok nebo každý druhý rok, když je olympiáda. Olympiáda jednou za 4 roky a to už se vám potom pěkně klepou nohy, no, když víte, že další šance bude za 4 roky nebo už nikdy třeba taky. To je pak těžký, no, ještě navíc ty kamery tam, že jo, to je no, diváci. A jaký pocit to je? Je pocit nějakého obavy, strachu? Tak zodpovědnosti za nejenom za sebe, ale za ten tým lidí, který mi pomáhal, který to nebrali jako svoje zaměstnání, ale jako, že by chtěli opravdu pomoct. A hrozně mi pomohlo, když se mi narodila malá. To potom se to všechno změnilo a přestože tu zodpovědnost zůstala a samozřejmě chtěla jsem všem to ukázat, tak jsem si prostě říkala, no tak co. Tak když to nevíde, tak jsem si vzpomněla na pořekadlo mojeho tatínka, když nejde o život, tak jde o hovno. Ale samozřejmě na té olympiádě to tak úplně jednoduchý není a tam to na vás dopadne. A jak jsem říkala, jako olympiáda je krásná, ale kdyby byla příliš často, tak budu vypadat jak vy dva dohromady, no. Vypadám tak hrozně, já vypadám teď s těma vlasama, já vypadám jako kříženec lochneské příšery Borise Ibnera. Ale my ty vlasy náhodou používáme teďkon, když hrajeme dobití severního polu, tak Svěrák si vymyslel, když to hraju já, Smoljak, Svěrák a Penc, všichni bílí vlasy, tak tam se, jestli to zná někdo, tam my přijedeme vlakem, tam na to nádraží a sundáme čepice a máváme tomu vlaku, jak odjíždí, a Česvěrák řekne, vidíte, jak tady hustě sněží? Všichni máme za chvilku bílé hlavy. A zahraje to, už se tomu se docela... Už se s tou dokonce smějou i lidi. Jsem jednou přišel do šatny, Cimran divadlo, Jary Cimran hraje u nás v divadle, každý rok mají festival všech her, který vlastně mají na repertoáru. Teď přijdu do šaty, mezi představím, že hrajou dvakrát, jo, v odpoledne nebo v podvečer a potom večer, jako. Tak přijdu do šaty a teď vidím, jeden tam jako spal takhle, jako na zubaře nebo u zubu. Druhý zase byl strašně zoufalý z rozvodu svého synovce, ale se zavřenýma očima. Třetí zase jako takhle. Čtvrtý razítko a přímo už jako tu. Říkám, no tak jsem jako vycouval, pak říkám, vy tam spíte takhle mezi těma představeníma. Co to bylo? A Petr říkal, to byla zkouška na Bladické rytíře. Tohle jsem představte si četla hroznou pomluvu, že Cimrman vůbec neexistoval. No tak to oni říkají, ale není to ani pravda. Ne, to mě to teda taky nemýtlo. Jako to někdo kolika, jim to asi nakukal, mezi ale mezi těma slavnýma Čechama, kolikrát byl Cimrman? První. No, ale ty jsi se taky umístil do... Počkej, jako neexistují postava, on byl první, neexistující ano, postava. Ano. Ty jsi byl taky na hezkém místě. No to jsem taky tehdy byl hubený, to jsem taky byl skoro neexistující postava. Já jsem byl až 63. To je krásné umístění. To je jenom mezi stovkou, to neříká mezi 10 milionama. Ano. 60 je přede mnou, víš, kdo byl přede mnou, Petře? Katko, komu jste byste přede mnou? Svatá Ludmila. Svatá Luda přede mnou a za mnou 64. Rudolf II. Teď si představte, že necháte na záda svaté Ludmile a za váma. Za váma? 64. Rudolf II. Dýchá ti na záda, už mám málo místo. Vy, Rudolfe II. 64. Ano, Bolku, tak to dopadlo. První je Cimrman. A Ludmila svatá říká, Cimrman prý neexistuje. Ale já ti řeknu, že daleko horší ještě je, když nás neherce někdo začne považovat za herce.
Mně se stalo, že mě Honzu Hrabětu, Pavla Vondrušku, obsadil, Pospíšil do slavné inscenace v Karlíně Pohádka Máje. A my jsme přišli do pravého divadla, z takového našeho divadla. Teď jsme byli v Karlíně, já když vždycky jsem... možná, že moje tchýně říkala, on náš mladý hraje v Karlíně. To je pro tyhle ty lidi to hodně. A já jsem přišel do velkého divadla a teď jsem nezažil tu atmosféru. Jo, my jsme tam teda dělali jen takovou předscénu. Ta předscéna skončila a nastoupili tam praví herci a my jsme se oblíkli a mohli jsme jít domů. Ale já, když jsem se poprvé oblík a chtěl jsem jít domů, tak jsem zaslech inspicí takových těch reproduktorech. A to my v divadle nemáme, jsem to nezažil. A já najednou jsem tam slyšel hlas. Jana Kosová, Jana Kosová, na kukačku, na kukačku. Za chvíli se ozvalo. Jana Kosová byla prý nějaká kostýmerka, která uměla jediná v divadle kukačku. Takže... Nebo... Ty tam to děláš dobře. Ano, já to dělám. Nebo... Nebo pak je drsnější třeba. Jsem odcházel jenom z těch reprodukce, se ozvalo. Inspicient. Labutě, labutě, kam se to serete? Kam se to serete? A pak, abychom to ještě do... Obsahli, pak tam byla ta nápověda. Tam přišla prý nová nápověda a představila se, já vám budu teď napovídat. A hned přišla večer na představení, sedla si do portálu, otevřela si tu knihu a teď jelo představení, ale najednou v okno. A ten samozřejmě se dělá nejdřív na kamarády. A když ten kamarád řekne tu taky nemáš rád tu větu, teď ty. A teď vrhá na tu nápovědu a ona listovala a nevěděla. A tak oni začali improvizovat a začali mluvit a ona se zpamatovala a dělala na ně. Špatně. Všecko špatně. Znova. Kterou napsala Gábina a Ondra. Mám choreografii, víš tady. Tolik vína, tolik slov, archanděl dávno troubí na pohov, i metaři nám řekli, jděte spát. A připadá mi to vzrušující, táhnu tě do tmy, dolů k vodě, abych ti řekla v mužským rodě, mám tě rád, mám tě Dnes bys mi vážně první, poslední, než pod mostem se temně rozední. Našel si všechno, co jsem ztratila, i socha nad náma je opila. Táhnu tě do tmy, dolů k vodě, abych ti řekla v mužském rodě. Dlažební kosky, kubistický dějiny, vysíme jako věnce na hrobě, kdo je tu dospělej a kdo je dítě. Opět zařval, lásko, miluji tě, usínám na tobě, táhnu tě do tmy, dolů k vodě, abych ti řekl,
takhle v mužským rodě mám tě rád. Tolik vína, tolik slov, archanděl dávno troubí na pohov. I metaři nám řekli, jděte vážně, ale vážně spát. Mám kuku tvojí na ušnici a připadá mi to tak zrušující. Táhnu tě do tmy, dolů k vodě, abych ti řekla v mužským rodě. Lucie umí dobře vyprávět vtipy, by nám mohla říct nějaký vtip. Jsem si myslela, že se budete ptát na mýho syna, že je pravda, že po ceně televize já poprvně... Já jsem se chtěl zeptat na syna, nech mě mluvit. Nech mě to doříct. Nech... Já ti to rád nechám doříct. Ale ty já už teď nevím, co. Teď musím říct, co říct podobně. Já se ptám na syna. Zeptej se na syna, bude to dobré. Tak, ano, nevím, tak co si líp, tak. Ne, jako já mám velmi vtipnýho syna, protože já si pamatuju, že na tom novém CDčku je písnička, která mě teda opravdu strašně bytostně nebavila. Nesnášla jsem ji, ale myslím si, že ani Gábinka a Ondra, nicméně nechali jsme se firmou přemluvit, že potřebujeme veselou píseň, protože ta deska je velmi taková jako temná, ale krásná, je vážná, hluboká. Ale tady ta píseň, která zní dělá kruji v obilí, mimozemšťan opilí. Tak dobře, takže jsem šla nahrávat a strašně se mi nechtělo. A Filipek se mnou loučil se slovy: maminko, držím tě palce a myslím na to, že rodina stojí při tobě. Tak, ale co se týká těch chorů, my jsme si, máme každý nějaký takový ten... Máme takový každý nějaký takový ten oblíbený, jich mám několik, mám takový ty krátký a takový, ale jeden fakt u mě vede, to teda znáte to o tom s prostým papouškovi. Jeden pán má velmi sprostýho papouška a už se s ním opravdu neví rady. A tak ho dá do mrázáku, aby prostě chvilku schladnul, víš? Pak ho za chvilku vyndá, teda když by si myslel, že už je teda ponaučený, papoušek si sedne. Ponaučený a řekne, se velmi omlouvám za své nevhodné chování, už to nikdy nebude opakovat. Jenom mám otázku, co udělalo to kuře? Já ale to chci vyprávět vtipy. Jsou národy, který nemají smysl pro humor, nebo jsou takové kategorie, kategorie vypravděčů vtipů. Jsou lidi, kteří neumějí vyprávět vtip. Jsou lidi, kteří vtip zkazejí tím, že ho povídají moc květnatě, a než se dojde k poentě, nebo začnou poentou, nebo v půlce řeknou, ježišmar, já jsem to zapomněl. Ale jsou národy, prej, který třeba, já mám kamaráda, který jezdí do Jižní Koreje. On je Američan a tam prostě pracuje tam v Jižní Koreji a říkal, vždycky, když se prostě setkáme, tak si vyprávíme vtipy. A on říkal, hochu to, v Koreji? Tam bychom neuspěli. My jsme jednou jeli autem na nějakou stavbu a s náma jel kolega Korejec, taky inženýr v autě, a my jsme si říkali, tento vtip. V Anglii, v malém městečku, sedí pán u krbu, v křesle, čte noviny a najednou se rozlítne v okno a vletí tam cihla a na cihle je přivázaný nějaký papír. On to zvedne a přečte a tam je
Tímto vám sdělujeme, že jsme právě dnes v našem městě otevřeli nové sklenářství. Krásný anglický vtip. Oni se smáli to a ten Korejec normálně nic. A oni... Říká, tobě se to nelíbilo? A on říká, tak já nevím, ale mně přišlo jako tak... Proč nezazvonil? Nebo do schránky mohl hodit leták, ale proč rozbíjeli to v okno? Vůbec prostě... Protože říkal, jednou za mnou přišla kamarádka říkala, hele, ty jsi včera říkala v divadle tak úžasný for, ale já včera řekla doma. A nikdo se nesmál, jo. Se říkala, že co mohla říct špatně, ten for je asi něco takhle, přijde starý budík domů a najde mladou budíkovou s mladým budíkem v posteli, že jo. A řekne, taktik, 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 taktik. Já říkám, a jak jsi to řekla? Dět si tam nemohl dát chybu. No, ona říká, no, přijde žába domů. A já mám ráda takový ty krátký, víš, jako třeba, když plave kapr v medu a říká, ty vole, tak to je hustý. A na tohle... Na tohle by přišel ten logik, takzvaný logik, co třeba... Nebo ten Korejec, tak by řekl, nebo Korejec, ale nemusel být Korejec, může to být Čech, třeba logik je Smoljak. Protože je profesor matiky a fyziky a ten by řekl, no je to hezký, ale proč zrovna kapr v medu? A co by třeba řekl na takový ten, ty říká, kam jdeš na zábavu, co to dítě, to je do tomboli. Ne, já musím říct teda na obhajobu. Nebo nebýt těma, jsou sice cigán, ale oba moji rodičovia byli skýni. Já musím říct, že občas mě někdo řekne, nedělejte si legraci, jako, ale oni si opravdu myslí, že jsem jejich a jako já se za to nestydím, protože mezi nimi je spoustu fantastických prostě muzikantů a já si taky jako s některými hrozně ráda zanotuju. A aby vždycky na koncertě to tak jako nebylo, prostě aby to bylo vyvážený, tak dávám o blondýnách. No, a jak sedí ta blondýna před tím zrcadlem a říká zrcadlo, zrcadlo, kdo je tady nejkrásnější a zrcadlo říká uhně, nevidím. Já bych tě chtěl poprosit, když jsme se na tě krásně sešli. Já bych tě chtěl poprosit tu krásnou píseň Standard Summertime. Jestli ale já myslím, že to tady jednou kvíkala. Nevadí. To vůbec nevadí. Ona ta píseň se vyvíjí s tebou. Zahraje. Já ji mám ráda teda, je to kolíbavka, nespějte, mně by to přišlo líto. Summertime in Telefana Zizi. Fish are jumping and the car.
Trošku přetáhli, já bych tímto skončil tyto 51. volkoviny. Chtěl bych vám poděkovat, ještě jednou děkuji mým vzácným hostům, děkuji vám všem a samozřejmě, kdybyste si chtěli přečíst o volkovinách, můžete v deníku Právo nebo v nedělním Blesku, nebo dokonce poslechnout si můžete volkoviny a sice na stanici Český rozhlas 2 Praha.